den vážení. Vítám vás u mého cyklu Ještě to jezdí. V tomto cyklu se zabýváme železničními mimořádnostmi v našem kraji. Samozřejmě vyskytly se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou poněkud kvalitní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimořádnosti. A to je asi tak vše. A nyní už přejdeme k dnešnímu dílu. Thank you.
na nic a nebyla hloupá. A já jsem jí výjimečně do voka pad. Najednou koukám, jak se život houpá. A nikdo neví, co se může stát. Pojedeme spolu někam na procházku. Probereme život hezky ze všech stran. Pro dnešek vše. Budu se těšit v dalším díle. Do té doby. Naschledanou.